Dobrý den, vítám vás v pořadu Na cestách. Minule jsme si povídali o cestování po Indonésii a dnes budeme v tomto povídání pokračovat. Po nějakém 4-denním nebo 5-denním pobytu v hlavním městě jsme se letecky přesunuli na východní Jávu do provinčního města Yogyakarty, která je podstatně menší, nicméně na naše poměry je to velké město, má zhruba 600 tisíc obyvatel. Není tam žádné city, to znamená, nejsou tam žádné výškové budovy, je to prostě opravdu provinční město. Když jsme byli potom na takové exkurzi městské a dostali jsme se na vyvýšené místo, tak jsme viděli rozsáhlé vlastně sídliště domů, ale všecko jsou takové malé domky, dejme tomu 3-4 patrové maximálně. V Yogyakartě se o nás staral místní Čechobaliec nebo Čechoindonézan. Je to kamarád od pana Pjokordy, spolu tady studovali, spoustu let tady žil a když byla příležitost se vrátit zpátky do Indonésie, tak se vrátil a žije tam a samozřejmě dnes žije v důchodovém věku, dostává nějaký důchod z České republiky a tam se živí průvodcovskými službami právě českých turistů, které provádí po Yogyakartě a místních památkách, protože je to prakticky typický Pražák, který mluví, jako kdyby se narodil v Praze. Velice pěknou procházkou byla návštěva místního tržiště. Pro někoho to byl nějakým způsobem možná kulturně hygienický šok, protože v podmínkách, v jakých se tam prodávají různé potraviny od mořských plodů až po zeleninu, by tady náš hygienik by se asi zastřelil, protože takhle to v Evropě nemůže fungovat. Nicméně tam to funguje a byly k vidění různé exotické potraviny a různé exotické výtvory kuchyně. Například mě třeba šokovaly kuřecí hlavy napíchnuté na špejly a opečené, které se tam prodávaly, nebo takhle stejně napíchnuté na špejly střeva z nějakého zvířete, taky se tam prodávalo. A co bylo úplně zajímavé, tak v kleci tam byli netopíři a když jsme se ptali, proč na tržišti netopíři, jestli někdo kupuje netopíra, a oni říkali, že to je do kuchyně taky. To znamená, že se jí všechno, co je živé a co je dobré. Smyslem návštěvy Yogyakarty byly 3 body. První bod byl chrám Prambanan, což je významný, jeden z nejvýznamnějších hinduistických chrámů. Na jehož exkurzi jsme se vypravili. Zvláštností toho chrámu je jeho architektura. Jsou to takové zvláštní stavby postavené z opracovaných lávových kamenů, nespojené s žádnou maltou, prostě je to, ty opracované kvádry jsou naskládány na sebe a tvoří takové zvláštní špičaté stavby, které připomínají trošku jakoby vzdáleně nějaké kosmické lodě. Jsou tam hlavní 3 chrámy, zasvěcené 3 hinduisticko-buddhistickým bohům, a to je Višnovi, Brahmovi a Šivovi. Dovnitř jsme se nedostali, protože Indonésie leží, jak jsem se dříve zmínil, v seismické oblasti a v roce 2006 tam bylo zemětřesení. A ty stavby, jelikož nejsou nějakým způsobem k sobě kotveny, nejsou nějak postaveny proti zemětřesení, tak byly staticky narušeny a byl tam zákaz vstupu a všechny stavby zkoumali statici a dělali se nějaké záchranné práce. V okolí těch 3 hlavních chrámů je spoustu dalších menších a spoustu jich, která tím zemětřesením byla natolik poškozena, že se zhroutily a viděli jsme pouze hromady kamení. Nicméně vláda slíbila nějaké finanční prostředky na obnovu a znovu postavení všech chrámů, aby ten Prambanan, ten areál celý byl v tom původním stavu, tak jak ho lidé znali před tím zemětřesením. Druhou návštěvou byla návštěva sopky Merapi. Sopka Merapi je docela aktivní sopkou a byli jsme se podívat vlastně na místa, které v nedávné době byly zalité lávou při výbuchu sopky, kdy dokonce ten pyroklastický mrak zabil nějakých 46 obyvatel. Bylo to velice zajímavé jít po tom lávovém poli a vidět jenom střechy domů, které byly
totálně vylité vlastně kamenem. A vidět tu zkázu nebo tu sílu té sopky, která se nezastaví, nebo ta láva se nezastaví před ničím a teče dolů jak řeka. Ten výbuch té sopky Merapi způsobil škodu, nicméně jak ta láva tekla, tak jako každá hmota, která je v pohybu, tak si vybírá nejsnadnější cestu, tak jedna ta větev lávová tekla korytem řeky a totálně ho zaplnila tou lávovou hmotou. Viděli jsme na místě v místním muzeu fotky toho stavu po tom výbuchu a stav, kdy jsme tam byli my, v tom, tak byl úplně jiný, protože veškerý ten lávový kámen už byl z toho koryta vytěžený a padalo už to jak téměř jako kdysi, kdy tudy tekla voda. Nicméně všechno zlé vždycky jednou skončí a ti lidé jsou na to zvyklí a žijí spolu s těma sopkama již staletí. Takže zase to uvítali v tom směru, že mají zdarma stavební kámen, to znamená velice intenzivně tam místní obyvatelé těží ten lávový kámen pro své stavby. A popel ze sopky je velice účinné hnojivo a pohnojil teda vlastně nějakým způsobem pole a můžou zase pěstovat své plodiny, jako je rýže, kterou tam sklízejí třikrát ročně. Obyčejné fazole, čili velice hodně pěstují, protože používají čili do svých potravin, do svých produktů. Třetím bodem našeho pobytu v Džakartě na východní Jávě byla návštěva chrámu Borobudur. Tam jsme se domluvili, že navštívíme tento Borobudur za svítání, to znamená, budeme se snažit vidět východ slunce na tomto Borobuduru. Pro mě to bylo strašně mystické místo, silné místo i nějakýma věmama a pocitama. Je to, jak říká někdo, nejpěknější hromada kamení na světě. Je to stavba, která byla postavena v 8. století našeho letopočtu a měla sloužit samozřejmě k náboženským účelům. Opět, jak je zvykem v Indonésii, stavitelé stavěli bez spojovacího materiálu, to znamená, jenom opracovávali jednotlivé kameny a ukládali je na sebe. Borobudur je památkou UNESCO. Je to nejnavštěvovanější turistická atrakce v Indonésii. Ten objem pro představu té hmoty je 55 000 metrů kubických kamene. Znovu objeven byl v roce 1814, kdy místní mnich prostě se vydal do džungle a najednou z džungle mu vyvstala tato velká stavba. Samozřejmě vláda si je vědomá indonéská té důležitosti této atrakce víceméně, tak věnuje nějaké finance k tomu a v roce 1982 byla ukončena velká rekonstrukce. Tato stavba má vlastně takové tři úrovně. Vycházelo to z nějakého náboženského vyznání, kdy člověk, jak se narodí, tak začíná poznávat, následně pozná a pak už jakoby měl prozřít. A tak se tam, jak obcházíte ten Borobudur, ten chrám vlastně, tu mantru, jak obcházíte kolem dokola, tak ty zdi, kterými jste oddělení od venkovního světa, tak postupně jsou nižší a nižší. Až když vyjdete na ten nejvyšší bod, tak tam už žádné zdi nejsou a vidíte do krajiny, vidíte do dálky. Pěkný byl zážitek teda toho východu slunce, kdy nad ranním oparem, nad džungli se opravdu slunce objevilo a bylo to moc, moc krásné. Na Borobuduru jsme strávili vlastně celé dopoledne. Jednak se člověk chtěl blíže seznámit s bohatou reliefní výzdobou a jednak jsme si chtěli užít prostě toho výjimečného místa. Obecně k památkám v Indonésii, tak samozřejmě je to pro Indonésii velký příjem finančních prostředků, takže do všech památek je vstupné, které sice není pro nás nějaké významné, většinou je to pár tisíc rupií, což je přepočtu pár desítek korun.
tím, že navštívíte tyto památky nebo navštívíme tyto památky, tak přispějeme na tu údržbu a rekonstrukci těch památek. A jednak samozřejmě je i velice důležitá ta zaměstnanost těch místních obyvatel, kteří kromě toho zemědělství samozřejmě se živí tím turistickým ruchem. To znamená, kromě těch lidí, kteří se starají o ty památky, údržbu, úklid, tak samozřejmě na to se nabalují ty služby další, jako je restaurace, suvenýry. Většina těch památek je dobře informačně zabezpečená. Dokonce se nám několikrát stalo, že povídání o té památce bylo i v češtině, což je velice příjemné, že ne každý umí anglicky a už vůbec ne každý umí indonésky. Následně jsme se vrátili do Yogyakarty a strávili tam ještě jeden den návštěvou místních lidí. Jednak jsme byli pozváni domů k našemu průvodci a jednak jsme navštívili starostu, který si považoval za čest, že může zase přivítat zahraniční turisty ve svém sídle. V diskuzi jsme byli dotazováni na náš život, odkud jsme, co děláme, a následně jsme se vydali na procházku po centru města, kde nám byly představovány jednotlivé budovy, co dělají, co mají za význam, jak tam lidé žijí a co dělají. Zajímavou byla i návštěva naší bývalé spoluobčanky, to znamená, žije tam paní ze Slovenska, které už nějak lezla Evropa asi na nervy a rozhodla se teda, že se přestěhuje do Indonésie. Yogyakartě si koupila, prvně pronajala, potom následně koupila malý domek a žije tam za velice skromných podmínek v tom směru, že za podstatně méně peněz, co by to stálo tady, tak tam žije prakticky na stejné úrovni životní, jak by žila tady. S tím rozdílem, že žije v tropech, nemusí topit, nemusí si kupovat nějaké zimní oblečení a byla přijata místním obyvatelstvem za svou a pomáhá jim tam v chodu města. Děkuji vám za pozornost. Pro dnešní den je to vše o Indonésii a těším se na příští setkání.